všichni, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude lifehacks video. Prvně jsem chtěla natočit lifehacks for lazy people, což jsou takové rady pro líní lidi, ale tak když jsem to potom dávala dokupy, tak toho nebylo tolik, takže jsem se rozhodla takový obecný lifehacks pro všechny. A jestli mě ještě neodebíráte, tak můžete kliknout sem na tenhle obdélníček a potom vždycky uvidíte, kdy nahrou nový video a budete v mý YouTubeový rodince. Uvidíme se teda na konci tohoto videa a doufám, že si video užijete. Všichni známe ten problém, když přijdeme zvenku a máme úplně špinavý boty, ale jelikož většina z nás prokrastinuje, tak ty boty nechá bejt a neumí je. Ale já jsem našla úplně jednoduchý řešení a potřebujete k tomu jen odlakovat šnechty a odličovací tamponky. Nemusíte si s těma botama drhnout 2 hodiny a máte to hotový za 5 minut, takže super! Jestli hledáte něco důležitého, ale dlouhý texty se vám vůbec nechtějí číst, tak se dejte cmd plus f a vyjde vám taková kolonka, kde napište přesně to, co hledáte a v textu to potom uvidíte vyznačené. A nefunguje to jenom ve Wikipedii, ale ve všech textech. Tady to mi přijde naprosto geniální. Za prvý jsem o tom strašně dlouhou dobu nevěděla a když jsem to zjistila, tak jsem to hned začala používat. Ulehčí vám to práci, hledání sluchátek třeba celý den, protože to máte na svém počítači. Tady o tom jsem taky strašně dlouho nevěděla a je to vlastně o tom, že když máte ty sluchátka a přepnete nebo 3x stisknete, tak se dostanete na písničku předtím a když 2x, tak na písničku potom. Myslím si, že hodně z nás píše ve škole modrým perem a vlastně teďkon jsem zjistila, že bylo vědecky dokázáno, že když píšete modrým perem, tak si věci pamatujete líp, než když píšete třeba černým. Přesouváme se na takový DIY a je to teda DIY proti černým tečkám a potřebujete k tomu jen citron a med a vlastně takhle si ukrojíte polovinu citronu a na to dáte med. A nejlepší je, když má takovouhle tekutou konzistenci, protože jsem to zkoušela i s tím jakoby tvrdším, ale to nefunguje tak, jako tady s tím. A potom to jenom takhle nanesete na pleť, úplně úžasně to hydratuje a je to strašně příjemný, no tady můžete vidět, jak mi to schnulo. Nechte to na pleti tak 5 minut a potom to smýjte studenou vodou. Takovej můj poslední tip je vlastně o tom, že když si nepamatujete nějaký slovíčko na nějaký předmět, tak stačí zatnout pěst a ono by se vám to slovíčko mělo zapamatovat líp. Tak to bylo z dnešního videa všechno, doufám, že jste si ho užili a že se vám takovýhle nový videa nebo nápady na videa líbí, protože mně se strašně takovýhle nápady líbí a takovýhle videa, kdy mám furt nový videa a kdy se vlastně můžu furt zlepšovat a zlepšovat, takže doufám, že se tady ty videa líbí i vám. To je z dnešního videa všechno a uvidíme se u dalšího videa. Takže ahoj! Ahoj všichni!